Ahoj přátelé, tady je Melanie se Síly pro život. Zdravím vás a vítám k dalšímu dílu našeho seriálu o divokých bylinkách. Tak, je podzim, všude se dá krásně sklízet plody, semínka, cokoliv. A v minulé části jsme vám ukázali, jak jste se dostali od toho, co jsme naspírali na louce, tady jitrocel, k tomu, a pak konečně k tomu takovým stavu, jak to pak používáme na naše recepty. Dneska mám pro vás recept úplně jednoduchý a rychlý, jako vždycky, ale moc lahodný. Takže dneska vyrábíme se semínek z jitrocelů pomazánku. Ten dnešní recept není vegetariánský, ani úplně veganský. U nás je to tak, že čas od času používáme med i máslo, že děti to občas mají rádi. Tak na dnešní recept mám tady máslo, samozřejmě v bio kvalitě, ale udělám tenhle recept i s kokosovým tukem, tak je to výborný, je to vyzkoušený, tak když tak můžete si to přizpůsobit. Takže tady mám 100 gramů másla, pak mám 3 polívkový lžice těch semínek. A ti dám teďka první krok, dám tady toho a trošku to se snažím rozemlejt. Oni ti semínka jsou velmi tvrdý. A když třeba vím, že to sníme hned, tak já ji třeba namáčím a pak jsou trošku měkší. Ale pak vám ta pomazánka moc toho nevytrží, ale když vím, že třeba 2-3 dny to vytrží, když vím, že to sníme, tak já to třeba máčím. Dneska to mám tak. Trošku to rozemleju a pak už je to velmi jednoduchý. Dám semínka na to, na máslo a pak další docela důležitý krok. Dám do toho tady ten Vitam R, to je trošťová pomazánka, trošťový extrakt. A je to výborný stroj, hlavně pro vegetariány, pro vegany, že se tam najdou spousta těch péčkových vitaminů, vitamin B1, 2, 6 a další stopové prvky důležitý. U nás to máme všichni moc rádi. Je to lahodný, zdravý, nízkotučný, a jak jsem řekla, bezlepkový, málo solí tam je, ale je tam droždí. Jo, někdo to má strašně rád, někdo to zase nemusí. Když to nechcete nebo nemáte, klidně můžete tam dát jenom sůl, taky to jde, ale nejlepší je to v té formě, když tam dám droždí. Jednu lžičku. V Čechách to dostanete asi jenom v bezobalovém obchodě u Radka obchodě. Zdravím Radku. Radka tady. Takže tam to určitě si můžete objednat a zkusit. A teďka zbyde už jenom to pořádně zamíchat. Ty semínka do toho zpracovávat. A mám to rozmixovaný tady, rozmíchaný. Tak, dám tady do mističky a dám to na minimálně 2 hoďky do ledničky nebo na chladné místo. A oni ty semínka trošku nabobdnají a ty chutě se spojí. To máslo i máslo trošku stvrdne, aby se to dalo líp mazat pak na krekry, na chleba, na cokoliv chcete. Tak jo, to je de facto už všechno. Rychlý, jednoduchý recept, ale moc dobrý. Zkuste to. Takhle to vypadá. Zdravím vás a
příště zase ahoj, vaše Melanie.